Chtěl bych vám představit projekt z nárazníku Nárazník, který vznikal zde u nás v Česaně. Idea vznikla při návštěvě recyklační firmy, kde jsme hledali nové možnosti v oblasti udržitelných materiálů. Během prohlídky recyklační linky přišel nápad, zda by bylo možné využít staré plastové díly pro výrobu nového recyklovaného materiálu. Nápad byl použít recyklovaný materiál pro jednoduché výrobky. Celý proces začíná na autovrakovišti, kde dochází k demontáži starých nárazníků, ty následně putují do recyklační firmy a zde je nutné vyřešit ty hlavní výzvy. Jelikož staré nárazníky jsou z velké části lakované, skládají se z více druhů materiálu a jsou špinavé, tak je nutné odstranit tlak, separovat jednotlivé druhy materiálu, materiál důkladně vyčistit. Výsledný produkt z recyklační firmy je drť. Z této drtě se následně vyrobí granulát a tento granulát se použije na výrobu nových nárazníků. Cílem tohoto projektu je zavedení do sériové výroby a pevně věřím, že se nám to povede. Nicméně je důležité ještě říci, že s materiálem musíme dále pracovat. Komunikovat s dodavateli tak, abychom zajistili materiál, ze kterého můžeme vyrobit nové nárazníky, které budou splňovat všechny naše požadavky. Od první myšlenky po finální realizaci uběhlo více jak 3 roky. Proběhlo velké množství zkoušek, optimalizace recyklačního procesu a také výrobního procesu. Můžeme ovšem říct, že se zatím nikomu kromě nás nepodařilo vyvinout materiál ze starých nárazníků, který by šel použít pro výrobu nových. Kromě toho pracujeme také na vývoji nových materiálů, například pro internetové aplikace, které mají své specifické požadavky. Naším cílem je pro nové modely přinést větší množství udržitelných materiálů z důvodu plnění našich interních požadavků, legislativních předpisů a abychom zákazníkovi mohli nabídnout více materiálů šetrných k životnímu prostředí. Škoda.